tak to bych chtěl šlapat. Tyhle, tohle je vršek. Šup, takhle. A teď tady někde pod kopcem, tady pode mnou jdou lidi. A teď se to točí doleva. Teď tamhle dole. Teď tamhle vzadu. Je vidět kousek, teď tamhle vzadu je vidět. A jde to asi tamhle zleva, jak jsou ty baráky. To mě podrž. A jsem na polské straně a pod Sněžkou. Tadyhle je silnice z Kostek vydlážděná. To je jak minový pole. Šílený. No, chodí tady lidi dost. Nahoru i dolů.